Takže dneska máme 12. září 2021. A to je rozcvička mladších žáků SK Třebechovice. Před stadionem v Novém Bydžově. Aj, trenér. Hezky. Tohle já udělat už se nezvednu. Modrýmu autu popředu, tomu tmavýmu Superbu pozadu a pak zase popředu, jo? Pojď! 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 Kuně, šoši! Jedna s Máťou. Záda se srovnáme, jo, abyste je měli. A jdeme dolů. Vydrž a nahoru nádech. A výdech. Tak, jdeme ruce se protáhnout, potřebujeme na druhou pětku. Loptek. Celý paže a jeden pětkrát s výskokem. Tak, na druhou stranu. Uvolnit. Dobrý, skvělý. Lopty. A i s výskokem, jo, zase pětkrát. Tak. Dáme, tady si 10 taky, jo? No, a dám půl. Jedna, dva, tři, tři a půl, čtyři, šest, sedm, osm, devět. Tak, věci taky pět. Já se dobře naučil počítat. Tak, dobrý. Teď se v klidu jdeme do šatny. A Romano vám řekne, co dál, jo? Takže přátelé, nacházíme se na stadionu týmu HC Nový Bydžov. Vidíme tady náš tým Rudá mašina z Třebechovic, tedy SK Třebechovice, červené drezy, a proti ním nastupuje tým domácí, mladší žáci, tým Nového Bydžova. Kdo je nezná, snadno si je splete s německou reprezentací. Tak. Led mají teď od září, připomínám, dneska máme 12. září, takže Třebechovice zatím svůj led nemají, ale příští týden se začíná namražovat, tak snad už najedeme na pravidelné tréninky, zatím si půjčujeme ledy v Hradci a podobně. Hezky, to jsou šupy, kluci střílej od modrý. A máme tady i děvče jedno. Dobře. No, tak to bude mít náš brankář Šimon Berila, naše opora v brance. Bude mít co dělat. Tady trenérská střídačka, Roman Čičkovský, Petr Cihlář a Jarda Plaček. To nemá háček. Máťa Trent, číslo 21. Jak je jeho dobrým zvykem, je opět nejmenším hráčem na zdejším ledě. Tak uvidíme, jak si poradí. Přece jenom minulou sezonu hrál zápasy s 2.11, ale to si v mladších žácích, kde hraje i proti 2.9. Takže to je velký skok pro něj a bude těžký se s tím poprat. A máme tu úvodní zdravici obou týmů. A zápas může začít. Thank you.
Výborně. Prošvihnul jsem v hazování, protože Jura mě přinesl tohle. A to každý komentátor potřebuje. Hezky první střela. První střela našich. Takže kluci zahájili velice svižným tempem. To vidíme rádi, takhle aktivní hru. Tam je Sobechovický hráč. Jsme sevřeli bidžovské hráče v obraném pásmu, ale už jdou dopředu. A máme tady zakázané uvolnění, přátelé. Ještě natočím tady naši tribunu, rodičové, točím vás. Takže to byli tatínkové, kluku z našeho týmu. Tak, nemůžu říct, nepoznám naše hráče. Budou tam namíchaný i kluci z Hradce, teďkom nová posila. Ježišmarja, koho to tam tak zmasili? No to tam je šestka. Dobře, kluci, dobře. A pozor, šance. A je to tam. Je to tam. Teda, to byl přímo mistrovský kousek. Ten tam, ten puk dotlačil silou vůle. No fakt to je. To je Adam Šinkovský, 14. Nevím, nemám jistotu. Máťa na ledě. Zakázané uvolnění. Tady slyšíme připomínku našeho trenéra Šinkovského. Teď ho přehlušila hudba. A ten nechce do toho mluvit rozhodčímu. To by se rozhodčímu nemuselo líbit. Uvidíme. A děvče pálí. Byla taková nepříjemná střela, brankář Šimon ji neviděl, těsně nad ledem skákající žabička. A tady to jsou boje v rohu kluziště. Hezký. Tohle bude asi Adam, desítka, jo! Tak ten teda. To se mu povedlo, to byla nechytatelná střela. Ne, to nebyl to. Byl to Adam. A další střídání. Čtrnáctka je Honza Kraus, ano. Honza Kraus je 14. Takže autor prvního gólu Honza Kraus. Adam má desítku, to jsou jejich čísla. Přál bych soupisku našich hráčů pro příště. Ale uvidíme. A kdo tam jde?
dopředu jde Bíčov. Šup střídá. Bíčov nás nenechává rozehrát. A pozor, jejich číslo 14 pálí a Šimon. Šimon nádherně chytil tu střelu. On to bylo takový trošku pro ně jednodušší, protože mu šla do těla. Takže hlavně, že se nehnul z místa. Ale šupa to byla pěkná. Bížovský číslo 14. To je kus chlapa. Pozor, děvče. Těsně vedle naší brány. A tam jsou boje. A pozor, volný hráč. To byla chyba obrany, ale naštěstí se nedostal ke střele. Ten nebyl pokrytý a další střela a Šimon chytá. Takže Bížovští se nám teď rozstříleli. Tlačej nás. Ale Šimon vždy na svém místě připraven. Nenechává nikoho na pochybách o svých kvalitách. A jedem, přátelé, jedem. A makáme, hoši, makáme, desítka. Adam Činkovský, krásná přihrávka, neprošla. Snaží se dál. Posílá ten puk, ale bohužel, Bíčov. Dobře. Výborný. Tady vidíme krásný hokej. Podání Třebechovických. Já musím připomenout, Třebechovice jsou posílený o pár kluků v Hradce Králové. Je to znát, ta kvalita hráčů. Jedem oči! Dobře, naše číslo 7. Honzi Krauzu. Šimon opět, krásný zákrok prostě. Všechny střely zatím spolehlivě likviduje. To je paráda. A Jenda s Máťou. 17-21. Zabijáci. Velký kamarádi a spoluhráči. Táhnou to spolu. Už pěkných pár let. Přišli z Hradce před 3 lety a v Třebechovicích tvoří nerozličnou dvojku. A tohle bude Vojta Plače. Poznám podle způsobu bruslení. A dopředu Jendo, pojď, Jendo najížděj. A teda Jendo, Máťo. Maťo, hraj! Zrychli! To je ono! Dobrý, Maťo, bojuj, to je ono! To je ono! Maťa s Jindou! Parťáci! Jo, parádní střela, ale šla těsně nad. To si opravdu zaslouží potlesk. Zde vidíme nadšené tatínky. Vidíte,
takže průběžný stav 0-2, výborně, zatím vedeme. Adam Šinkovský, na to pozor, kdo ho nezná, ten ho pozná, velice nebezpečný útočník, SK Třebechovice, syn našeho hlavního trenéra. Nemá to jednoduchý, když ho trénuje vlastní táta. Naopak řekl bych, o to těší. Výborně, Šimon! Ale patří k našim nejlepším hráčům. Šimon zatím zlikvidoval spolehlivě všechny střely. Přátelé, vidíte, jak je brankář důležitý. Hra se postupně srovnává. Bičok nás dokáže dostat pod tlak a střílet. Stejně tak, jako my je. Ale pak už je to vlastně souboj brankářů. Výborně, tam je obrana, to je Filip Souček. Dobře to udělal. Tam byl jen dále, netrefil tu střelu, nesedla mu. Nepříjemná střela po ledě, minula těsně naši branku, ale Šimon ten růžek měl pokrytej bezpečně. Zase, Šimon na svém místě betonem vyráží tu střelu. Opět další střela, teď tam byla Mela. Teď to byla nepřehledná situace před naší bránou. A Bidžov nás dál odstřeluje. Ty střely nejsou až zas tak nebezpečný, až zas tak dobře provedený. Ale vypadá to, že Šimon asi dostal šupu. Že někde dostal ránu mimo chránič a tak si půjde sednout. Bude výměna brankářů. Je tam chyba ve výstroji, Petr Cihlář opravuje Šimonovi nějaký pásek na betonu rozvázaný. Tatínek už je tam taky. Ano. My máme tady nevynucenou pauzu. Láťa s Jendou. Nejspíš probírají taktiku. Tak bacha, ale teď konc. Rudá mašina z Třebechovic. Rychle přenesla hru do útočného pásma. A zkoušel obtočit se kolem branky a prostrčit ten puk za brankářova záda, nepovedlo se. Co se to tu děje? A bacha. Obrana, výborně, hoší.
Adam. Adam a vypadá to, že má zase nabito. Výborný zákrok brankáře nového Bidžova, který zase měl to poměrně jednoduchý, ta střela šla přímo do jeho hrudníku, stačilo neuhnout. Honza Kraus, číslo 14, ročník 2.11. Malý velký muž. A to byla jeba. Šimon opět na svém místě pokryl tu střelu. On za to udělal šikovně, obhodil si protihráče přes mantinel, ale tam byl bohužel další bíďovák. A jen mu zatrchtí pec. A co naší, co naší? Je to lítý boj, je to lítý boj. Hra se vyrovnává. Hráči z Bidžova výborně kombinují. A jsou přichutí. Nechtějí, a tohle bylo krásný. To byla krásná hokejová akce, ale Šimon na svém místě. Ta koncovka mohla být razantnější. Dobře, Máťa, výborně, bojuj, Máťo, to je ono. Máťa bojuje, skvělý, skvělý, synku. Dobře, Máťa zachytil tu střelu a bojuje u mantinelu. Malý pivo. Malý pivo číslo 21. A pozor, tady obrana. Super, Máťo, super. To je ono. Jo, tak teď to je teda odstřelovačka, ale brankář nového Bidžova spolehlivě pokryl ty střely. Narození před bránu. Nikdo nic. Filip Souček. Dobře, Filip. Dobrý obranný zákrok. Sice spadli oba, ale účel splnil. A pozor. Jo, tak. Tady obrana Bidžova zaspala. Bez problémů dojel až před brankáře a krásnou kličkou zakončil. Dopak to byl. Krásný hoši. Číslo 13. Trenér Šinkovský. Nevypadá to, že by byl spokojený. Ještě k tomu má nějaký dovětek. Ale tak to musí být. Trenér nikdy nesmí být spokojený. Stále je co zlepšovat. Ne, že by zase náš trenér Šinkovský neuměl kluky pochválit. To on dokáže. Máme tady další střídání. A
Tady to máme trošku zase promíchaný. Náš trenér, ty kombinace. Line pořád nějakým způsobem točí. Což je určitě dobrý. Šimonu v beton. A pozor, jdeme dopředu, to je Adam. Adam, ale tam je obrana Bidžová, ještě střela taková nepovedená. A já už ho tam viděl, ale byla to pouze boční síť soupeřovy branky. A pozor, Bidžo vyhazuje. To naši obránci, opět Adam, nahazuje. Číslo 9. Yeah. Střílí jako medvěd. To byla pecka. Další střídání. Tady se nám chystá další lajna. Máťa s Jindou. Honza Kraus, Honziku, jajajajajajajaj, Honza obehrál sám sebe tentokrát. Ztrácí puk, nevinucená chyba, škoda. A Honzo, pojď! Hodil za sebe šikovně, ale číslo 7 padá. Jsme dlouho. No, dlouho, není to pravda. Stav 2-0 byl dlouho, pak jsme zvýšili na 3-0. Do konce první třetiny zbývají 3 minuty. A Bidžov likviduje. Škoda, Máťovi to prolítlo mezi nohama, ten puk. A devítka zaváží ten puk za naši bránu a zakládá útok. A jedem, Jendo, pojď! Máťo, najížděj mu, to je ono, před bránu. Jenda to krásně dělá, kličkuje, už tam nahrává, jej! To byla krásná akce, Máťa před bránu, přihrávka. Ale Vojta Plaček mimo bránu, přátelé. To je ono, Máťo! Jo, dobře! A šupřím dopředu! To je ono! Máťu musím pochválit, hraje dneska aktivně. Nesere se s tím. To jsem od něj chtěl na začátku utkání. A dobře, Jenda! Pojď! Teď kluci začínají krásně kombinovat. Tohle ta sestava si sedla, věděj o sobě. Dobře, Šimon, naše jistota, přátelé. Šimon Berila na svém místě. A pojď! Výborně, kluci kombinujou, ale bohužel ten kotouč nám vyrazili. A ke slovu se dostávají Bidžovští. A teď zase opět. V puku jsme my, Bidžovští, my, u Bidžovští.
Teď je to Melágo! Krásná střela! Úplně parádní a to bylo tak rychlý, že Šimon tak dostal jedno fíka, ale musíme pochválit soupeře za tuhle akci a hlavně za tu střelu, to byla parádní. To byla pořádná petelice, takhle to má vypadat. Zdá se, že bydžovští našli recept na našeho brankáře. A náš brankář zase, Šimon, nečekal takovou střelu, protože šla na něj první takováhle ostra. Zatím to byla taková jenom oťukávačka, a teď už to... Matý Havlíček, číslo 7. Vkládám prázdnou plechovku. Pak je křižák. Já, ta střela neprošla. A co je, to nemůžu vyhrát holku nebo co? Děvčica hraje dobře. Tak, Máťa Havlíček, číslo 7. Posila z Hradce Králové. Bývalý spoluhráč Matýska a Jendy a v současnosti je to opět jejich spoluhráč. Rozloučili se na 2 roky a už zase hrajou spolu v jednom týmu. Skvělý. Takže máme tady konec první třetiny. Zde vidíme trenéra bydžovského týmu a uděluje pokyny. Ten stav je 1-3 na ledě domácích Zeleného Bydžova. Je to poměrně vyrovnané utkání. Bydžovští teď ukázali, že nám to zadarmo nedají a budou chtít ten stav určitě změnit ve svůj prospěch. A jdeme na to. A je to tady. Máme tady začátek druhé třetiny hazování. Rozhodčí to bere poctivě. Lidé si chtějí. Já musím podle pravidel. Jaká je to? Pane trenére, já musím podle pravidel. Takže tím bylo řečeno vše. A výborně, to byla krásná přihrávka. Škoda, že to Adamovi vyšlo jakoby z
na paty. A na krčníček. Pane trenér, já musím podle pravit. Jo, tak trenér to myslí dobře, chce, aby se zbytečně nepřerušovala hra, aby si kluci víc zahráli, že některý ty icingy prostě pouštěl, což si myslím, že není od věci u takhle malých kluků, ale je to věc názoru. Rozhodčí dělají svou práci tak, jak má. A jo, tak teď to teda bylo. Nebezpečná situace a Šimon na svém místě. A pojď Honzíku, pojď. Ajajajajaj. Skákající puk mu utek. Dobře. No, Bidžov je doma. A už je to i znát. A teď to byla chyba v obrany. A je tady další snížení. Tohle byl kontaktní gól. Stav 3-2. A Třebechovice po úvodním tlaku, kdy byli na velice pozitivní vlně, tak teď se na ní dostal opět. Nebo zase Bidžov a naši budou muset odolávat. A vzepřít se. A Jenda se vzepřel a jede. Tlačí ten půl dopředu. Posílá ho za sebe. Najíždějte tam, kluci. Vojta Plaček. A tam nikdo není. Dobře, Jenda. Pojď, Jendo. Jo. Jo, to byla nepříjemná střela, naštěstí. Minula naši bránu, ale Šimon tam byl opět připravený. Máťa Pavla. Bidžovští hráči jsou velice šikovní. Teď s nima máme velký problém. Nedokážeme je odstavit od puku. Pojď, Jendo, pojď, pojď, pojď! A jde tam další pětka. Takže máme tady vhazování obrané třetině soupeře. Jo, hezky! A to je odpověď naši. Výborně. Výborně, kluci. Tam skoroval, kdo to byl? Třináctka. To byl Jirka Beránek. Tak zřejmě si zkrátil hokejku a už to jde. V náchodě se snesla kritika na jeho hokejku, měli zhruba o 10 cm delší, než by měl mít, a měl tolik střel na bránu, ale nikdy mu to nevyšlo a trenéři mu řekli, že když si zkrátí hokejku, tak mu to tam začne padat, že takhle dlouho hokejkou prostě to nejde. A pozor, tady je nepříjemný zásah, kdo to dostal? Do zápěstí to vypadá. Adam Šinkovský. Je to bolest. Hra byla přerušena. Adam jde na střídačku. To chce led? Jardo, máš mít pitlík ledu? Ne, jedu. Ledu. To
Potřebujeme doktora mít ještě sebou vždycky nějakýho. Jardra by to zvlád, stačil by pytlík ledu a nějaký sprej, jo. Nějaký sprej, nějaký šití. Dobře. Ale tam je obránce Bidžovač. No to na Bidžovu je vidět, že ty kluci jsou dobře postaveni. Že dostat se vlastně přes jejich obranu v bráně není úplně tak jednoduchý, protože skoro všude najdete bidžovskýho hráče, když se snažíte projet. Jako člověk musí přiznat, že... A Šimon vyjel proti té střele, ale vyjel úplně mimo bránu a nechal si tam odkrytej růžek. A ten skákající kotouč nezachytil. Nedá se nic dělat. Stav 3-4 na ledě domácích. Takže opět kontaktní gól. Po něm, Maťo, po něm. To je ono, super. Tak Maťa dneska hraje velkým sebevědomím. Jenda! Škoda. Ale tohle to jsou srdcaři, dobře, 11. To je Vašek. To vypadá na Václava. Cihlička, 11. Dobře, Máťo, super. A Filip Souček, Vašek Cihlář. Upá to na Jirku Beránka. Dobře. Filip krásně to poslal střela. To bylo nádherný, jak si kluci přihráli teď. Dobře, Filip. Ten spolehlivě prostě ty puky dokáže odehrát přesně tam, kam potřebujem. Výborný obránce a rozehrávač našich akcí. Šup! Jej, škoda, ta přihrávka přeskočila hokejku našeho útočníka. 18. Před bránu nahodit, před bránu. Tam soustředíte za brankou, potřebujete před bránu, to je ono. Tam bylo před bidžovskou brankou, byli všichni bidžovští hráči a ani jeden náš. Ty to tam zazdili. Jedem, oči, jedem. Pome do toho. No, udrželi jsme puk, výborně. Ale... z nového Bidžova jsou šikovný. Vůbec není snadný soupeř. Dobře, 7. Havlíček. Máťa Havlíček, pojď, Maty, to je ono, krásně to udělal. Jo, křížák střílí, ale nedal. A teď to Máťa Havlíček dobře udělal. Přehledem. To byla opravdu pohledná akce. Dneska startuje po druhý za Třebechovice. Připomínám, přišel z Hradce Králové. A už se do toho začíná dostávat. Jenda na buli. Dobře, Jenda!
zastavil ten puk. Držíme útočný pásmo a Jenda bojuje. Kombinují dobře, ale to je náš hráč. Dobře, kluci. To je taková milá. Dobře. Je to boj. Dobře, Adam Šínkovský drží ten puk, ale ke střele se nedostal. Takže tak. Krumáč před brankou nového Bidžova. Puk je stále ve hře ovšem, ale teď už je pod lapačkou bidžovského brankáře. Teď jsme dostali tým Bidžova pod tlak. Pozor a pozor! Tyjo, to byla šikovná klička, teď máme co dělat. Běž, běž, Maty! Klička, přihrávka. To bylo pěkný, ale pozor! Průjel hráč Bidžova, jedinej mezi třema našima, naštěstí to kluci. Jak tak? Uhráli, že se nedostal ke střele. Dva chybička. Ale co? Bidžovský hráč je šikovný. Dokázal projet mezi třemi obránci. Dobře, Šimon. Šimon na svém místě. Jsme v polovině druhé třetiny, takže v polovině zápasu v tuto chvíli. Stav je 3-4, to znamená domácí prohrávají o gol a Třebechovice vedou na Buli. Jeníček. Dobře, to byla okamžitě střela na naši branku, oni jsem si nevšiml, kde to, jak to vzniklo. Po prohraný Buli okamžitě pálil. Lidžovský útočník. Je to frkot, je to frkot. Dře, střela na bránu. Dobře, kluci, dobře jste zahráli, super!
Carlos Bell, Pekelní zvony, ano. Takže zápas je velice vyrovnaný, šance na obou stranách. Stav v novém Bidžově 3-4, domácí nový Bidžov prohrává s naším třebechovickým týmem, SK Třebechovice o jeden gól, ale bacha. Náskok jednoho gólu, to je nic. Boj u mantinelu. A tohle byla krásná přihrávka. Jedem, devítka naše, výborně to tam. Dobře kluci, teď obrana zapracovala. Sice máme problém věc z vlastního obranného pásma, Bidžov neustále tlačí a ruší tu naši rozehrávku. Jsou velice nepříjemný a teď to byla šance, tam nebyl pokrytý hráč a Šimon opravdu velice hebitě položil beton, ale ta byl na svém místě. Teď nás zachránil. Je necelých 8 minut do konce druhé třetiny. A vhazovat se jde do obrané třetiny soupeře. Na buli Honza Kraus. Číslo 14. A dobře to udělal. Vašek cíla spálí. Malá taková nenápadná střela neudělala žádný problém budějovského brankáři. A si, Honza si dá repete, udělal to pěkně. Ale pozor, tak teda. Dobře, Šimon, tam to zadunělo, ale Šimon podržel svůj tým opět. Že to byl samostatný únik bidžovského útočníka. Nám už se tady zdálo o čertek. Vidíte, že jedna špatná rozehrávka a opět ztrácí puk číslo 15. No tak co bude tak? Dobře, krásná střela, ale také krásný zákrok bidžovského brankáře. A holčina si tam vyšlápla na našeho malýho Honzika. Je, škoda, Honza minul tu přihrávku, střela, ale bidžovský brankář spolehlivě likviduje. Krásně chytil do lapačky. Takže dobrý hoši, paráda, paráda, skvělý Honzo. Honzu musím pochválit. Na buli Jenda. A pozor, tady to klukům zase uteklo, ale naštěstí. Šimon krásně vykryl ten nájezd a střela nakonec minula naši bránu. No, Máťa Pavla to tam klukům naservíroval, ale oni prostě, já nevím, na co čekají. A jestli chtějí tu přihrávku donést na stříbrným
podnose. Adam Šinkovský. Krásná střela. Ale ze do brankáře. Pozor, obrana, výborně očí. A pozor, tam máme zranění, bolestivé, vidíme hráče nového Bidžova ležet na ledě a už jsou tam jeho spoluhráči a rozhodčí, jak to vypadá, drží se za zadní část těla. Takže co bude? Dobrý. Máme tady potle zraněného. Musíme říct, že to tady vidíme jenom málo, že jsou všichni stateční. Nikdo určitě nesimuluje. Na buli Honza Krau. A ne! Honzíkovi uteklo, škoda. Pozor, obrana, obrana, obrana! Jajajajajaj! Dobře! Matěj Havlíček udržel ten puk, vysílá křížáka a ten co udělá? Yeah, ale bylo to nádherný, nádherná akce a puk už je. Tak to byla infarktová situace, Gosso ovšem nebyl, ale musím kluky pochválit. Matěj Havlíček nádherně vyslal malý kříže. Bidžov už si rány líže. Na buli Jenda. Vašek. Máťa se vrací. Dostává přihrávku, udělal krásnou kličku. Ale chtělo by to zrychlit trošku. Maťa dneska hraje výborně, hraje sebevědomě, ale má jakoby problém trošku ještě pochopit tu hru na velkém hřišti, ještě úplně si tu svou roli neosvojil. A to se časem podá. Pozor, pozor, pozor. Výborně, offside. A teď se nám to hodilo. Dobře, že pana rozhodčí píská podle pravidla. Celé 3 minuty do konce druhé třetiny. Stav 3-4. Zování ve středním pásmu. Dobře.
Souček. Filipe, nesmí ti projet takhle, co je? Teda, teď nás Šimon opět podržel. Skvělý zákrok. Bidžovský útočník předved teda jako pěkný CRS. Ten vyspurtoval. Tyč, přátelé, tam to zadunělo, ale opravdu byla to tyč. Taky jsem si chvíli myslel, že je to gól, ale byla to tyč, puk vyletěl hned. Dobře. Teď zachránila naši bránu tyč. Skoro je stále 3-4. Kluci chválej Šimona, je to jich opora. Minuta 25 do konce druhé třetiny. A máme tady vazování v našem obraném pásmu. Tady další střídání. Hezky nahození před bránu, ale tam byl obránce Novýho Bidžova, zachytil ten puk a pozor, dostaneme se ke střele, dorážka, tam nepřehledná situace, ale puk je stále ve hře. Vracíme se. Yeah. A Bidžov už má kotouč. A teda teď, tak to bylo neuvěřitelný. Bidžovští teď zahráli naprosto skvěle. Odstavili nás od puku a okamžitě přihrávka před naší branku na volného útočníka, který vystřelil Šimon neuvěřitelně. Rychle zareagoval, byl na svém místě a opět nás vytáhl z brindy. A je to tady závěr druhé třetiny. Stav 3-4. Takže máme tady začátek třetí třetiny. Poslední třetina tohoto zápasu. Máme tady vhazování. Pojď. Na buli Adam Šinkovský. Dobře, Hoši, dobře si nahráli a tahle kombinace přináší své ovoce, střela na bránu. Máme připravený led, to je skvělý. Dobře. Come on,
co bude? Šinky. Kombinuje, nedostal se ke střele. Nahození. Trenér marně křičí, střídej. Hlavně pížováka si hlídej. Bacha, kluci, dobře. Lidi máme. Šimon už je na střídačce. Dobře. Takže došlo k výměně brankářů. Tam byl Kuba Kříž číslo 15. Já mu říkám Křížák. Sedmička, Maty Havlíček, 14, Honza Kraus. Šinkovský. Snaží se dojet s tím kotoučem až před soupeřovou bránu. Ale obrana Bidžova funguje téměř bezchybně. Adam stále u puku. Co udělá? Pokusí se přihrát? Nebo to zavíst? A až ke střele se dostal. Jej, dorážka, ale ten puk přeskočil bránu. Krásná přihrávka. Jo. Přerušení hry. Tam je bitka. Tak pozor. Tak jako holčina tam trošku propleskla naše hráče. Ta se nebojí, holka. Samozřejmě, jako pokud jdou kluci moc do brankáře, tak jako potřebou usměrnit, v pořádku, hokej patří. Dobře, Křížák, jsem získal ten puk a jdeme, Kubo, pojď Kubo, to je ono, jej, zblokovaná střela. Dobře to dělá, ztrácí puk. Velká chyba, ale naštěstí. To byla velká chyba našeho brankáře. Naštěstí to dobře dopadlo. Na ledě je Máťa. Je Máťa s Jendou, pojďte kluci. Pojď Máťo, pojď. To je ono, už to Máťo najížděj, to je ono. Bojuj synku, to je ono. Dobře, kluci, jedem, to je ono. Už to Máťo najíži. Už.
neviděli na zájem. Tohle mi na vás netušilo. Neřečo. To stojí, ale tohle zase musíš písnout. Tak. Tady byly nějaký připomínky, dost vyhrocená situace. Nemůžeš nechat, za tebou. Já jsem teda... Já jsem neviděl, co se stalo, abych popravdě řekl. Uvidíme potom ze záznamu, jestli jsem tu situaci natočil. Koukám přes ten malej displej, tak... Yeah, teď to byla střela. Náš brankář nemohl vidět. Dobře to dopadlo. A naši útočí. Au, tam to zadunělo. A někdo tam zůstal ležet. Ale to byla pořádná rána. Kdo to tam odskákal? To je Jirka. Je to Jirka Beránek, ano. Jiřa otřesený odchází na lavici. Máme tady zdravotníka naštěstí. Pánové, hokej je tvrdá hra. A... Zápas začíná být trochu vyhrocený, kluci opravdu bojujou, jak jeden, tak druhý tým. Hlavně chceme vidět krásný hokejový situace a žádný faul. Na obou stranách, přátelé. To platí pro všechny. Ale pozor, to byla chyba. Chyba v rozehrávce. Pojď. Dobře. Yeah. Kluci to tam došudlali. To byl Honzi Krauzu. Kuba Kříž mu krásně nahrál a Honzík zakončil. Super, hoši, super. Takže to se povedlo, konečně Honza taky se prosadil, když dával úvodní gol zápasu, prosadil se po druhý. Dva góly patří jemu z těch pěti, který náš tým dnes dokázal proměnit. A zasáhli rozhodčího, kluci, ta přihrávka dopředu neprošla. Hrávka na Adama Šinkovského nebyla úplně přesná. Yeah! Kdo to tam promáhl? To je škoda. Dobře, kluci. Dobře, no tak teď teda. Brankář Píďova zachránil svůj tým, protože tam náš útočník projel Píďovskou obranou jak nůž máslem a také se mu podařilo výborně vystřelit. A
Vašek Cihlář číslo 11. Bývalý dres Matýsku. Teď hraje s 21. A jak říká Máťa, číslo nehraje. Já mu do toho nemluvím, ať si hraje s číslem, jakým chce. Ale má pravdu v tom, co říká. Máťa Pavlát, povedená klička, jestli to tam Filip Souček v obraně. A Šinky, Šinky dobře to udělal teď. Dobře. A kluci už mu tam najíždějí, Vojta Plaček. Šinky střílí, možná to mohl zkusit nahrát. Vojta tam byl dobře postavený, úplně sám. Ale pozor, tohle to byla krásná přihrávka, ale nevyšla mu střela. To je škoda pro Bižovský nevyužití takovýhle příležitosti, ale zřejmě už nervozita zapracovala, to se stane, no. Je to škoda. No a pozor. Točí to znovu. Útočník Bižova. Dobrá střela. Šinky a Šinky projel s tím pukem. To je válec, krásná přihrávka, ale nespracovaný kotouč, škoda, Šinky pálí, ale ta byla krásná střela, teď je podržel branka Bidžova. Tady se naši vrací. Musím taky natočit naši tribunu a tady legendu. Peťu Cibulku. Honzík tady hraje. Jaký má číslo? Jaký má číslo, Honzík? 12. Já je nepoznám, ty vole, že jo? Tak to komentuju vždycky a... Dobře, Honza Kraus. Dobře, Tíža. Vidějí offside. Další přerušení hry. Jsme v polovině třetí třetiny. Stav 5-3 pro náš tým. Je velice pozitivní. Do konce zápasu ještě zbývá dlouhý 10 minut. Máme tady opět offside. Vyhrocená atmosféra na naší střídačce. Trenér vede do utkání naše kluky bojovně. Staví se za ně. Kluci jako by to vycíčili a... Chci říct, že třetí třetina jim zatím vychází herně. Že mají více ze hry, že Bižov i tlačí. Hezky, tak to bylo krásný. Škoda, že ta koncovka nevyšla, ale... Ne. Jo, tak teď je to ostřelovaná, přátelé. Výborně, naši už zase rozehrávají. Výborná klička. Teda. Přerušení hry tady máme. Proběhne mytí hlav. Vojta Plaček. A Máťa s Jindou. To je dvojka. Dobře, Máťa. A pojď, Máťo, dobře, Jeníčko, nabil, škoda.
co bájel se offside? Měl seknutí nějaký. Nebo vysoká hůl, co to ukázal? Vypadá nějaký seknutí. No to tam jde ze šestku. Dobře, hoši, dobře. Se štěstím teda. Byl výborný obraný zákrok čísla 9. Dopředu. Borně, kluci, pojď, pojď, to je ono. Hezky jsi to udělal. Honzík, Tibulka. Dvanáctka. Cíba. Cíba s dvanáctkou. Dneska hraje výborně. A tam je zase Honzík u puku, ale padá. Jen baličkej. A byl tam sám. Vracíme se, hoši, to je ono. Cíba. Cihlička. S jedenáctkou. Dobře, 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 dobře. Obrana nám funguje, to rádi vidíme. To je složitý, jako. Přesilovka, Bidžová. A pozor, kdo nám to tady ujíždí? Dvanáctkou. Cíba neproměnil, ale nádherně to udělal. Dobře. Cože, už máme dva vyloučený. Aha, takže tady nesmí moc výskaku a na rozhodčí nový obyčovat. To je ono, to je ono. Že radši ten jim dá počudit a oni teď dávají počudit nám, tyjo. 5-3, přátelé, 5-3, jo, tak tohle jste podpora trenéra Žinkovského zabrala. Ale víceméně asi nejlíp pro Bidžo. Takže bylo někdy jako lepší. Hezky teda. Kluci strašně urputně bojujou, to se musí přiznat. Skvělý. Vyhození puku ovšem jenom na první modrou. A kluci teda na to jsou jenom věcek. Střela na bránu, dobrý. Tak to je. Nervy drásající. No, Maria. Co je, už jsme ve čtyřech aspoň, jo, skvělý. Takže to nejhorší jsme přestáli. To nejhorší jsme přestáli. Necelých 7 minut do konce třetí třetiny, tedy do konce utkání, a Křížák utočí. Kuba Kříž. Číslo 15. Jedenáctka Cihlička. Dobře. Pozor, tady je šikovná holčina. Bidžová. Ale posílá puk jenom na Kubu. To tady lítá. Skvělý, skvělý, skvělý na to, že hrajem ve čtyřech. Dobře, Honzík.
tak teď se na nás vylučujou, teď to lítá. Teď to lítá. Takže zase nás bylo asi víc na ledě, než mělo být. Ale když podle pravidel, tak podle pravidel, no to se nedá nic dělat, hoši, aspoň se to naučíte, to se vám bude hodit. Připomínám, že tohle je přátelák, nejedná se o žádnou ligu, žádný body, přátelské utkání, takže v duchu přátelství by to taky mělo zůstat. Duchu fair play, ale pozor, pozor, šínky, šínky, sám, zastavu, 3-5, jsme se dostali ještě ke střele, jo, nebezpečnost, no tak tohle to je jasná odpověď, tohle je jasná odpověď, když střílíme gól ve vlastním oslabení. Velkou zásluhu Adama Šinkovského, který to tam zavez ten puk, rozehrál tam celou akci a to je super teda. To je super. Takže dali jsme jasnou odpověď. Kluci servou i ve vlastním oslabení. A pozor! A už to se začíná svištět kolem naší brány. Stále hrajeme oslabení. Ale musím říct, že to někdy ani není znát. A pozor, teď Bidžo. A tady je volný útočník Bidžo a krásná střela. Krásná střela. Ovšem náš brankář likviduje. Půl minuty oslabení. Hezky to udělal. Kde Máťa Havlíček? A pojď Máťo, pojď, pojď, pojď! Ajajajajaj! A Máťa zasahuje do hry. Takže nový Bidžov snižuje. Stav utkání 4-6 v neprospěch nového Bidžova, 3 minuty 10 vteřin do konce utkání. Pak nastoupí starší žáci Řebekovic. Filip zastavuje tempo výborně. Posílá dopředu na hození. Střela. Střela.
obrané třetině Nového Bidžova. Opět nebezpečná situace před bránou Nového Bidžova. Jej, tam ten puk skáče. Už to byla velká mela, to bylo nebezpečný pro brankáře, dobře je to rozhodčí zastav. A už potom to smrdí zase nějakou bitkou. Ale je to v pořádku, kluci se snaží ten puk dostat do brány. Litý boj, výborně zachycená vyhrávka. Bylo spíš takové nahození. A jedeme dál, to je ono, krásná přihrávka na Kubu Kříže. Ten kličkuje, kličkuje, zaváží ten puk a před bránu, ale z toho nebyl. Máme tady další střídání. Minuta a půl do konce, přátelé. Stav 6-4. Už je velice příznivé. Vypadá to, že bychom to mohli udržet. Jenda si bere kotou. Ještě střela. Nebyla nebezpečná, ale kdo ví, kdyby došlo k dorážce. Tamhle už vidíme nastupovat starší žáky, kteří se chystají na let. A pozor! Závěrečné vteřiny budou patřit útoku Nového Bidžova. A už jsme zase u puku my. Skvělý. Ale. Dobře, Adam, teď prověřil brankáře. Krásná střela, ale ten likviduje. Vytěl do svý lapačky. Na závěrečné vteřiny. Křižák. Jo, jo, dobře, nahození před bránu, skoro. A máme tu závěr utkání. Byl to pěkný zápas. Tady vidíme náš radující se tým z vítězství. To je super, kluci to dokázali. Stav je tady 6-4 pro hosty, to znamená SK Třebechovice.
Takže podání rukou. Se loučíme ze stadionu v Novém Bydžově a děkujeme našim hráčům za jejich úžasný výkon. Bude nějaká děkovačka? Bude děkovačka? Bude děkovačka? Hoši, děkujem! Hoši, děkujem! Hoši, děkujem! Hoši, děkujem! Tak je, kluci, děkovačka! Kluci, děkovačka! Paráda, hoši! Vy byste tady prožvanili, vy jste hrozný drbný. Ty si maleš pro sebe u tebe. Já si tady je podívám do kamery, ale. Paráda!